král Poli Juhovan CR11 dorazil do Českej republiky pre spoločnosť Agrotech, ktorá s týmto kombajnom bude jazdiť po Českej republike pod názvom CR11 Tour. V prvom videu navštíví Michala v kabíne stroja, kde si tento stroj predstavíme. Máte sa na čo tešiť. Čaute. Čaute. Ahoj. Dnes vás zdravíme s Michalom z kabiny Novej Kráľovnej Poli. Ide presne o Juholand CR11. Nachádzame sa vlastne v podniku Roštenica AS, kde Michal vlastne jazdí s demo kombajnom vlastne pre spoločnosť Agrotech. Michal, tak na začiatok, keby som ťa mohol poprosiť, aby si mi predstavil nejaký kombajn. Celkovo možno, že nějaký ten váš demo program, alebo... Já jsem furt v takové euforii, protože tenhle ten kombajn jsem si doslova zamiloval. A tenhle ten kombajn člověk musí vidět, jinak to fakt jako člověk nepochopí, co ta mašina dokáže zvládnout. Dneska jdeme třetí den a dneska jdeme ječmeny. Škoda, že tady je ten ječmen takzvaný placatý, že tady spíš člověk jde na limit lišti, protože se to musí dobře vysekat a člověk tady to holí a dělá centimetrový strniště. A každý kombajner ví, že polehlá pšenice je v pohodě, ale polehlý ječmen, který je zamotaný do 360 stupňů, tak je to peklo, ale v 15 metrech, co tenhle ten kombajn dokáže vzít do sebe, je neskutečný. Takže to bylo o kombajnu. A co dělám? Já mám na starost teda demo program a vlastně vše, co se točí kolem předvádění značky New Holland v Čechách a na Slovensku, kdy teď je léto, největší díl práce se musí udělat a nám se do ruky dostal tento kombajn CR11, kterých je na světě vyrobených 15 kusů. My tady máme CR11 v plné výbavě s pásovým podvozkem. Je to vlastně, teď bych kecal, jestli to je jediný nebo dva kusy s pásovým podvozkem, který mají pásový podvozek 36 stop, teda palců, což jsou 90 cm šířka pásu a vzadu je to obutý do 750, do pneumatik 650. I přes tady to všechno to má obrovský rate, pásy jsou odpružený, takže to je nesmírně pohodlný a v tom kombajnu je všechno, na co si vzpomeneme. Super. Michal, takže hovoríš, jsem si všiml hned na začátku, že tento kombajn má jakože poriadně široké pásy, vyzerá to parádně. Michal, ta 15-metrová lišta, je to vlastně Megdon FZ2, úplně nový Megdon už. Podľa teba s tou lištou ide to akože v pohode, s tou 15,2-metrovou lištou? Je to dosť veľký záber už? Je to veľké, tady tu otázku rozdelím na dve časti. První časť je, jak sme na to reagovali my, když nám holanďáci řekli, že máme pro vás, nebo mají pro nás takovýhle kombajn s takovouhle lištou, tak sme v první fázi řekli, wow, sem s tím, my to těsně chceme. Pak, když jsme rozdeli na začátku sezóny CR990, kde jsme se taky potkali, ano, tak jsme tam měli 11-metrovou lištu a člověk si říkal, tyjo, 11 metrů, teď ještě 2 metry na každou stranu, to bude pořádný záběr. A tak jsme se trošku jakoby toho ne vylekali, ale měli jsme i jisté obavy. Ale jako věděli jsme, že ten kombajn je kombajnové generace, který je se stejnou myšlenkou nebo se stejnou dvourotorovou technologií vymyšlený, ale co se týká pohonů,
uložení motoru a všeho možného kolem té mlátičky, tak je to něco úplně nového, revolučního. Tak jsme řekli, jo, jdeme do toho. A ještě předtím, než teda nám bylo řečeno, že bychom měli teda takovýhle kombajn s takovouhle lištou, tak jsme právě plánovali na příští rok, co si vememe, že si vememe krásnou královnu Poli CR11 a k tomu zvolíme lištu o záběru 12 metrů, aby jsme tady v těch českých podmínkách mohli navštívit co nejvíce zákazníků. I na slovenských, na slovenských zákazníků. No, pak jsme si říkali, když jsme tak dlouze debatovali, tak jestli to fakt nebude málo, protože absolvovali jsme nějaké školení, kde tady k tomu kombajnu doporučovali v nejhorším případě 15-metrovou lištu a v krásném ideálním případě 18-metrovou lištu, tak jako během toho školení, tak jsme se tak pousmáli a řekli jsme si 18, jako to je hezký, ale to do toho nepůjdeme. No a tak jsme se nechali překvapit a teď víme, že na příští rok si vezmeme 13.7, i když tady tu 15-metrovou bychom do ní šli z fleku, ale prostě ty četné přejezdy a takový důraz na tu variabilitu těch zákazníků, tak budeme tou cestou 13.7 metrů. A hold budeme jezdit rychlejci, když já jsem teda příznivcem nižší rychlosti a většího záběru. Jasné. Michal, celkovo už tento kombajn má i širší šikmý dopravník oproti CR1090, dajme tomu. Je to vlastně úplně celý nový kombajn. Je tady 90% nových dílů oproti tomu. Mm-hmm. A co se týká teda toho šikmého dopravníku, tak ten šikmý dopravník musí nějakým způsobem navazovat i na tu mlátičku. Tady šířka mlátičky je 1720 mm, což třeba CR-ko 1090 tak má šířku mlátičky 1560, jo, takže jsme tady o nějakých 16 cm víc. A i to právě umožnilo, že CR-1090 má rotory o průměru 22 palců, a tady jsou rotory o průměru 24 palců. Mm-hmm. A jsou vlastně o půlku delší, což je nějakých 360, nebo o půlku delší než na 1090, na nějakých 360 cm. Kdo zná, ještě doplním, kdo zná CR-ka, tak ví, že tady vlastně ty starší to neměli, ty novější před rotorama mohli mít a teď úplně ty nejnovější už de facto mají standardem ten DFR válec pro plynulejší plnění rotorů. Za dvouma rotorama je odmítací buben, který tu hmotu odebírá z těch rotorů, pak to letí vzduchem a jak to letí vzduchem, tak to padalo na pásový dopravník a tady je právě jedna velká změna, že tady ten pásový dopravník není a letí to rovnou do drtiče, popřípadě tak, jak si můžu tady nastavit, tak já si můžu nastavit ve třech krocích, jestli chci, z kabiny si řadím převodový stupně na drtič, jakou chci rychlostí, řadím si i převodový stupně na rotor, jo, vidím 1, 2, 3, rotory neutrál, drtič nebo řezačka slámy 1, 2 a pak si tady měním pokos, nebo jestli si to chci dávat do řádku nebo do pokosu. Jo, i proti ostří vlastně si vysouvám tady z kabiny a vidím tady vlastně zatížení řezačky slámy. Super. Michal, někde jsem počul, že to už je trošku aj jinak riešený pohon rotorov oproti starším kombajnom. Pak se určitě budeme podívat ven, kde právě uvidíme to hlavní gro, kdy tady srdce toho kombajnu, 16-litrovej šestiválec o výkonu 775 koní, tak je nezvykle uložený podél, což si po krátkém přemýšlení si řeknete, tyjo, když je to axiál, tak je to super, protože motor je podél, je v ose těch rotorů a tady to právě je využito k tomu, že ten motor, jak je uložený podél, navazuje na to velká převodovka, ze který lezou pohony a vlastně z té převodovky leze jeden kardán na pohon rotorů, od toho rotoru je poháněný druhý rotor, ale tím levým rotorem já přenáším ten točivý moment, ten výkon z rotoru dopředu
na ten DFR Wireless, takže místo toho, abych měl na pravý straně tři řemeny, tak já tady mám vlastně jeden řemen na levý straně, protože tam musí mít uhlový převod na pohon toho válce. Super, ono celkovo, podle mě to robí a je celkovo už ten kombajn jednodušší, že je to tak uložené. Ale ano, robí to, je to jednodušší a tady je zhruba o nějakých 25% míň pohonů, než na středním CR-ku, nebo my tomu říkáme velký CR-ko, právě třeba je 990, 1090, a i těma i méně pohonama se šetří ten výkon, takže potom, i když ten kombajn, že někdo může říct dobrý, tak jako tady to má jenom 85 koní víc než 1090, tak říkám ano, ale rozdíl je v tom, že vlastně ten kombajn sám na svůj provoz potřebuje menší příkon. A právě ten ušetřený výkon, který nejde do té samotné mlátičky, tak potom se může využít na to mlácení, na tu vlastní práci. Super. Jinak ještě, protože ten kombajn má spoustu nej a spoustu vychytávek, tak může se stát, já musím zaklepat, že za moji dlouhou CR-kovskou kariéru se to ještě někdy nestalo. Asi jezdím pod hranou limitu toho stroje, že jsem ten kombajn ještě nezacpal, nezarval, a kdyby se to někomu náhodou povedlo, tak nemusí se zoufat, protože tady ten kombajn má automatickou proceduru na samotné vyreverzování té mlátičky z pohodlí kabiny. Takže to zažerete, lidově řečeno, zmáčknete tady proceduru a ta mlátička si sama nejdřív vyčistí lištu, vyčistí si šikmej dopravní a potom začne v pravidelných cyklech uvolňovat DFR válec a pak uvolňovat rotory. A takže ono to už vlastně automaticky postup, má nějakou postupnost? Má automatický postup, který prostě ve fabrice nastavili a asi to jde. Super. Všichni chcou, abych to vyzkoušel. Jako chtěl bych to vyzkoušet, ale já radši pojedu na IntelliCruise, který si sám přidává rychlost a ubírá podle zatížení motoru, podle vývoje ztrát, čistoty všeho. Michala, bylo tu upravené taktěž i čistění? Čistění to je celý nový. Ono, když se tady koukneš na ten obrázek, tak vlastně tady je schéma toho kombajnu. Jo, vidím tady ten DFR válec, rotory, odmítací buben a tady vzadu je ten drtič. I poměrově to sedí, že ta hmota tady leze takhle vzduchem nebo letí vzduchem. A tady vidíte, že tady máte jakoby přední první horní síto a zadní horní síto a pod tím je druhý, nebo pod tím je spodní síto 1, spodní síto 2, takže to má jako 4 sejtovky. Než klasický horní síto, spodní síto. A třeba ještě jedna taková zvláštnost, tak tenhle ten kombajn je dimenzovaný na až neuvěřitelný výkony, tak co se týká třeba těch šneků vynášecích do výtahu, tak tam tady není jeden šnek, ale jsou tady dva šneky. Aha. Jo, u všech ostatních kombajnů je jenom jeden šnek, který to tahá vlastně z levé strany na pravou stranu a tady je navíc ještě druhý šnek, pak si to ukážeme venku, ale nese to do výtahu, u kterého si troufám tvrdit, že takový velikost tohoto výtahu nemáte ani doma na sile. Super, no. Jen škoda, že tady v tom pole limitu pak ty tuny uděláme, ale pohybovali jsme se hnedka první den dlouhodobě na 85% a stovku jsme teda nepřekonali, ale měli jsme tam 95, protože ta stovka by šla jako jednoduše, ale vždycky nám skončil stojatý porost a pak jsme museli vysekávat ležáky. No. Parada. Ale máme zprávy, že na dalších předvádějících místech by to měly být pěkný stojáky, ne všude, tak tam to určitě otestujeme. Na videu určitě bude vidět i překládací vůz Berarda, tímto zdravím Michala Horáka, včera jsme spolu makali a byla to neskutečná paráda, to je úplně jiný požitek ze žní, že si to člověk jako doslova užívá, který tahá traktor T7340 a je to skvělý parťák pro tenhle kombajn, že tenhle kombajn jenom mlátí a odvoz a dělá nikdo jiný. A nechceli jste, Michal, dajme tomu ten větší troj napravový, překladací voz k tomu kombajnu?
to byl takový fofr, že celá ta akce s tím překladňákem byla taková, že jak jsme se nějakým způsobem chystali na příjezd tady toho kombajnu, tak jsme si řekli, ty vole, potřebujeme překladňák. A já říkám, hele, mám kamaráda, mám dobrýho kamaráda, Michale, myslím tebe, a já mu zavolám. Tak jsem mu v pondělí zavolal, on říká, hele, chystám dvory nad Žitavou, ale ve středu ti zavolám a určitě se domluvíme. Michal jako správný chlap držel slovo, ve středu zavolal a řekl, mám překladák, stojí v Ostravě, jestli ho chceš, dojď si. A já úplně OK, pošli mi špendlík, posílám traktor, jedeme pro něj. Tak a v pátek byl překladák na dvoře. A to je super, protože Michal je takisto super člověk, s kterým se vynikajúce spolupracuje a jak hovoríš, stále drží slovo. Naozaj klobok dole. Michal, a čo sa týka tohto kombajnu a nejakých ako tých technológií precízneho poľnohospodárstva, tak kombajn je taktiež vybavený, dokáže samozrejme robiť pravdepodobne aj tie výnosové mapy, ako pozerám hore, že už ti to tam niečo farbí. Jo, to sú presne výnosové mapy, jo, takhle pekne akoby vidím, jaký mám, tady to priblížiť. Jo, RTKčková navigace s přesností na 2 cm. Přesnost 2,4 cm, omlouvám se. Což jako tady u toho kombajnu jakoby je standard, tady už jako o tom, že by si člověk jakoby jezdil na ruku, tak to je takový trošku jakoby nesmysl, jako to nejde. A má to všechno, zase má to NIR senzor, takže tady měříme tady i kvalitativní parametry sklízený plodiny. Výnosoměr, vlhkoměr dneska beru už jako za standardní věc. A takový věc jako telematiku, tak taky. To už je jasné. Stroj je napíchlej. Plus navíc, jelikož tady to je jakoby ještě fabrický kombajn, je to ještě předsériová výroba, kdy sériová výroba začne až, myslím si, až v listopadu, tak tady máme ještě i fabrickou telematiku, kde pro ně sbíráme ještě data z provozu. Paráda. Taktiež, Michal, pravděpodobně dají se zvolit strategie, aby se kombajn dokázal asi nastavovat sám. Tak, vlastně tady mám funkci IntelliSense, tady vlastně mám, dáme maximální kapacitu, jo, nebo můžu si vybrat, jestli chci nejlepší kvalitu zrna, omezené ztráty, maximální kapacita zrna, pak já si tady nastavím maximální cílovou rychlost a pak cílové zatížení motoru, kde mi to udržuje. Paráda. Pozerám, Michal, že takisto ti ukazuje pekne kameru z hora. Jo. Vlastně je to velký stroj a je potřeba mít kolem kombajnu přehled, takže já takhle jakoby mám kameru 360, takže přesně vím, co se mi kolem toho kombajnu děje. A není to nic nenormálního, vidím tady jakoby do zásobníku kameru, mám tady kameru i na komín. Super. Keď nám vlastne vyjde, tak my si potom s Michalom ešte prejdeme nejako kombajn zvonku. Vidíme. Takže zatiaľ, Michal, čo vlastne s tým kombajnom chodíš, tak máš z toho akože veľmi dobré pocity, hej, že si sa na začiatku trošku tej veľkej lišty bál, ale tak akože a ja teraz čo tak tu sedím a podľa mňa tu ide celkom, že ide to veľmi akože pekne. Ale když si vemeš placatej ječmen, vysekaný je to nádherně, to si myslím, že se za to nemusíme stydět. Průměrná výkonnost 5 hektarů za hodinu. Jo, dělávali jsme ten první den kolem 8,5 v průměru za celý den. Tady jsme skoro na polovině, ale hoši, přejte se sem ukázat, jak dokážete vysekat ležák, v jaký výkonnosti a s jak velkou lištou. Přesně tak. A výnos to dává kolko, Michal, jačmeň?
průměrný výnos je tady nějakých 6,8 tury. To je celkom dost těž. Jo, a tady vidíme, i v tom ležáku tady máme nějakých skoro teď 50 tun no. Průchodnost aktuálně. Paráda. Jo, s tím, že když se gumneš na strniště, no tak to je vyholený úplně. To je úplně jakože krásně od spodu vyholené. Perfektně to vyzerá. Vidíš, je krásně rozdrcený. Vidíš to, rozdrcený drtič, to je taky super věc. Když se podíváš sem, tady ten kombajn má na drcení. Jo, doplním tě. Tady vlastně tenhle ten kombajn má vzadu radar na vlastně rozhazování, aby se využil veškerý nebo ta šířka, aby ta řezanka byla rozhozená po celém záběru. Má tu radary, tady vlastně vidím levou, pravou stranu, vidím ta pravá strana, protože nám fouká zprava, tak se musí o 35% točit víc. A tady vlastně vidíme tu práci, kdy ten kombajn vidí, že tady má porost, tak tam jakoby tak jako nefouká. Vidím tady přesnost rozmetání na 15 metrů 93% a jako nádhera. Jako všichni říkají, jaký jsem skvělý kombajnér, ale ve skutečnosti to dělá ten kombajn. Já jenom tady sedím a jsem klimatizace. On to vlastně podle toho bočného větra, celkovo podle toho větra už se dokáže nastavovat samo. On neřeší vítr, on jediný co řeší, tak on tam má radar a z toho radaru vlastně vidí, kam to lítá. Aha. A já mu zadám, že chci 15 metrů, nebo tady v tom případě konkrétně chci 15 metrů a jestli je boční vítr nebo svah, mu je absolutně jedno, on to háže na 15 metrů. Přidává si otáčky do té doby, nebo ubírá otáčky do té doby, než to rozhodí na těch 15 metrů. Jasné. Super. Michal, na tomto kombajně vlastně vychádza, si mi spomínal výkon motora nějakých okolo těch 800 koní? 775 koní, tady ten motor není to nic novýho, vlastně tady ten výkon je naladěný, nebo má i řezačky Newland FR 780. Rada. Taky jsem ho jednou měl v řezačce a neskutečně pružný motor, moc se mi líbí. Pak teď jsme sypali, pak ještě až budeme sypat znovu, vlastně ukazuje to samozřejmě nejenom 3/4 a plno, ale ukazuje to i po 5% naplnění zásobníků. U toho vyprazňování mám zásobník, kdy se vyprazňuje neskutečně velkou rychlostí 210 litrů za sekundu, dvoustovák suda, každý znáte a teď si vemte, že to je za sekundu. A i když člověk takhle sype do překladňáku, tak prostě je potřeba někdy mít ten výkon nižší. A tady u toho kombajnu si nemůžete dovolit, abyste stál na souvrati nebo stál a vysejpal na půl plynu. Proto vlastně se v zásobníku, kde jsou dva šneky, tak jeden šnek se dá vypnout. Tím se sníží vyprazňovací kapacita na 50%. Pak si můžu vypnout i ten druhý šnek, nechám dotočit jenom rouru, abych ji měl prázdnou. Protože tu rouru výrobce dokáže dodat kombajn s rourou tak, aby dokázal ten kombajn dělat nebo pracovat v 18-metrovém rastru CTF. Mm-hmm. Takže ta roura je tak dlouhá, že musí být hodně dlouhá. Takže tam už je i dvakrát zalomená, na internetu jsou jako různý obrázky, kde to zvěrstvo jde vidět, nechápu. A koliko, keď ako ta rúra natiahne tú hmotu, tak to už je podľa mňa riadna váha v tej rúre, to už je, presne, to je niečo neskutočné. Michal, a zásobník tu vychádza 20 000 litrov? Zásobník je 20 000 litrov. Budeme se tam podívat. Mm-hmm. Budeme se podívat, obejdeme si i motor, protože u toho zásobníku nebo u toho motoru zase je fantastický, jak ten motor je podél, jak ten rotor je podélně uložený, tak ty chladiče nejsou zase na boku, nebo jak třeba klázáci mají na ležáka, ale ten chladič je klasicky před motorem, ale není na pravý straně, není ani na levý, ale je skloněný pod úhlem 45 stupňů mezi zásobníkem a motorem. Jsou tam tři ventilátory, možná byste řekl, jo, ale tam moc místa není, bude malé, jenže ta mlátička nejširší, vlastně ta mlátička je nejširší nahoře, takže může být celá šířka mlátička, že ta mlátička je široká, tak může být určitá celá šířka.
a je k tomu úžasný přístup a hlavně jak je zase motor uložený podél, tak ten motor vedle je uložený vejfuk, je krásně ufukovaný, takže je nádherně čistý. A další věc je, že jak si to saje mezi motorem a se zásobníkem, tak tam je nejčistší vzduch tady kolem mlátičky, takže i ta náročnost na následné čištění těch chladičů tak je nižší. Jasné. A ono, Michal, potom takisto ten chladič, on se sám dokáže nějako čistit potom, dajme tomu po nějakém čase, po nějakých intervaloch, alebo je to nějako taktěž řešené? Jo, je tam vlastně ofu klasicky, takže čistí se samo. Je to inteligentní stroj a dělá všechno sám, jak potřebuje. Paráda. A celková hmotnost tohto stroje, Michal, kolko vychází? Vychází to 27 tun, ale je to na pásovém podvozku. Už trošku je to ještě, hej. Takže dneska už tady ty tuny jsou normální, ale výrobce tady s tím, nebo tady můžou být tři druhy šířky pásů, nebo to může být kolová verze. Spousta fotek nebo první oficiální představení v Hanovru, tak tam byla kolová verze, kdy společně s Michelinem vymysleli, zkonstruovali novou pneumatiku 46 profil, 900 široká, aby právě unesla hmotnost celé té mlátičky i s plným 20 000 litrovým zásobníkem. A pak co se týká šířky pásu, tak tady může být 26, 32 anebo 36 palců ten pásový podvozek. Paráda. A právě když je to ten nejužší, kdy ta mašina, protože tady s těma širokýma pásama 90 cm, ta mlátička je široká bez centimetrů rovný 4 metry a na těch nejužších pásech ta mlátička se vleze do 3,5 metrů, což je důležitý pro německý a francouzský trh, kde ty silničky jsou daleko, daleko užší. Jasně. Michal, ale asi moc na taký kombajn nedává nějaký smysl asi dávat kolesa, skoro asi to je, by jsem podal, lepší na těch pásoch. Nevím, nebo vím. Mně se to na těch pásech jako líbí, ale věřím, ten, kdo má jakoby spoustu přejezdů, tak ty kola se taky dají využít. Když by někdo řekl, že jo, 20 000 litrů zásobník a mít tam kola, tak jako doplním, že tady ta mlátička může být i s menším zásobníkem, se 16 000, stejně to, co má vlastně nově představená CR10. Kdy vlastně CR10 je tělově úplně stejná, akorát má slabší motor, má motorový výkon 635 koní a má ve standardu, nebo má zásobník 16 000 litrů, což je taky jakoby velký bazén. To je podle mě při naše podmínky ještě možno, že je více ideální kombajn. Taky ho budeme mít v demu, že tomu kombajnu hodně věříme, pro Fajčmakery bude tahle ta jedenáctka a pro ale větší využití najde ta desítka. Takisto, Michal, pozrám, že kabina je velmi pěkná, takisto jak jsme byli v té 990, ta kabina hovorí, že je taká jistá, hej? Kabina je stejná, je to udělaný s myšlenkou na to, že i ty ovládací prvky jsou plus minus jako stejně poskládaný, aby obsluha, která zná náš kombajn, tak aby se nemusela nějak extra na něco jiného jako učit. Ale stejně v dnešní době všechno je v těch monitorech, takže těch gombíků, ty gombíky jsou postupně na ústupu a všechno se řeší softwarama. Potom vlastně, Michal, když vám prejde ten demo program vlastně po České republice, tak potom kombajn se vrátí naspäť už? Kombajn tady bude celý žně. Bohužel už týždně se blíží skoro jakoby ke konci, ale potom ten kombajn bude staticky k vidění to u nás někde na středisku a velký takový grande finále bude, že to bude vystavený na zemní živitelce, takže určitě na zemní živitelce v Českých Budějovicích. Tak nás tam navštivte a můžete se staticky kouknout. Pokud nebudu na řezačce někde lítat po České Slovenské republice, tak tam klidně můžeme dát řeč a můžu vám sdělit mé dojmy a pocity z této mašiny. Super. A teraz předtím vlastně, co kombajn přišel, tak on
jazdil někdy Michal po Evropě, bo někde naposledy v Rumunsku si mi tuším hovoril, alebo... Jo, tenhle ten kombajn sdílíme s rumunským dealerem, kde vlastně byl na jejich žně a dodělal tam žně, jezdili tady s tou jako lištou a v pátek v jednu hodinu v noci nám přijel, tak jsme se samou nedočkavostí rozhodli ho v noci složit z kamionu a pak jsme si řekli, že nám asi ta radost a úplně to natěšení nedá spát, tak jsme se rozhodli, že si ušetříme v pátek během dne čas, aby jsme ho do provozu dali co nejdřív a že ho natankujeme. Tak jsme na klasické benzince hodinu tankovali 1325 litrů do té 1500 litrový nádrže. Paráda. Tak jsme na benzince udělali kšef za 51 tisíc a šli jsme spát. Paráda. Michal, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za toto video z kabiny. My si samozrejme s Michalom, ak vyjde čas, ak všetko dopadne tak, jak má, tak urobíme video ešte zvonku, okolo kombajnu a bude to si myslím veľká paráda. Michal, ja ti prajem, aby vlastne to demo a celkovo tá žatva s týmto kombajnom dopadla dobre, aby vlastne sa tento kombajn ukázal len v tom najlepšom svetle, čo vlastne, ako sme hovorili, je to vlastne nová kráľovna poli, takže ja vám prajem, aby všetko vlastne išlo tak, jak má, aby neboli žiadne poruchy a aby všetko vyšlo. A aby oslovil hlavne čím viac zákazníkov. A Michal, samozrejme ďakujem aj tebe za vlastne za čas so mnou, že hlavne za tú trpezlivosť, keď som ti stále volal a všetko okolo toho. Som ti veľmi vďačný, Michal. Hele, za málo, som rád, že si prišiel takovou dálku. A samozrejme zbuduje to emoce, očekávání a veľký zájem, kdy každou chvíli za náma nebo někdo napíše osloví, tak se mu snažím jakoby vyhovět a říct mu, kde jsme, akorát přes den takhle celý den sečeme, vozí se lidi, předvádí všechno a pak v noci se přesouváme, protože fakt každý den jsme někde jinde, je to náročný, takže kdybych náhodou na někoho působil, že jsem velmi nepříjemný, tak se omlouvám, ale už ta únava trošku je a přijďte a třeba v těch Budějovicích se uvidíme a tam budu odpočatej a všechno vám to řeknu. Přesně tak. Michal, děkuji velmi pěkně. Nech se dá a hlavně zdravíčko drží. Taky. Papi, jak to jde. Čau. Čau tě.